No moje spolupráce na filmu, já už si to snad ani nepamatuju pořádně a doví, jestli si to vůbec někdo pamatuje, ono už je to tak strašně dlouho, ale já mám pocit, že bych mohl tak jako v uvozovkách říct, že jsem byl takovým praotcem vlastně toho filmu, on tím nechci říct, že by nevznikl, on by asi vzniknul, ale asi jinak a s jinými lidmi, protože já jsem historicky propojil, Martina Kotíka s mými kamarády, kteří se nakonec stali producenty jako producenty toho filmu, <coughs> následně s Zelenkou Štáchovou, takže vlastně jakoby uh, jsem u toho od začátku s různými několikaletými pauzami. No a hlavně jsem hrozně rád, že jsem i u konce, že ten konec jako doufejme bude zdárný. tak moje postava ve filmu se projevuje jako čert. Je to prostě heizlík, co si budeme povídat. Jsou to vlastně takový zlý sluhové, oba dva ty čerti. Jsme ve dvojici s Jirkou Lábusem, což vlastně už si dáváme takové repete, protože kdysi dávno jsme spolu hráli dva čerty v jedné televizní pohádce u Morise Isy. Musím se přiznat, že vlastně víc jsem to začal, nebo toho hurvinka začal vnímat až na damu, kdy Petr Vacek, když jsem u něj bydlel jako student, tak mi objevil ty původní skupové hurvinky. A do toho jsem se teda úplně zamiloval. A následně, když jsem měl svoje děti, tak jsem jim to pouštěl. A musím říct, že oni milují právě ty nejstarší a ty starý hurvínky právě toho Josefa Skupy. K, těm, k ty nový poslouchají taky, ale zdaleka ne tolik, jako prostě ten, tyhle, ty, ty opravdu historicky historické nahrávky, které jsou některé pro mě díky tomu, že si člověk uvědomuje, v jaké době to vznikalo a co tady bylo a jaká to byla doba, ta, ta komunistická 50. léta následně, že to bylo někdy velmi odvážný a že opravdu některé ty nahrávky, ty scénky a, a ta představení i pro dospělí, že opravdu byly jako <laughs> docela jako hustý, což mě strašně překvapilo. Já myslím, že největší rozdíl mezi tím letím hurvínkem a tím normálním je, že tenhle je kreslený, že jo. Ale je to prostě nový, je to, je to úplně něco nového, je to nová technologie. Já myslím, že to bude pro, pro ty, kteří hurvínka mají rádi, tak to bude něco nového, něco, co se posune. Samozřejmě mohou být někteří zarputilí jako takový ty skalní hurvínkovci, kteří budou říkat, že hurvínek má být jenom dřevěný a jenom na jevišti. To je asi s tím se asi musí počítat, ale může to být objevení hurvínka pro ty, kteří třeba do této doby třeba je spousta lidí, kteří nemají rádi loutky, nemají rádi loutkový divadlo, nějakým to vadí, prostě mají nějaké blbý zkušenosti z dětství s tím. Třeba, tak tohle je k tomu hurvínkovi může přivést, čili může to mít tenhle ten velmi pozitivní přínos pro skupinu diváků, kteří hurvínka třeba neznají, nebo, jak říkám, ho ani znát nějak nechtěli. Já nechci říkat, aby se někdo neurazil, že to je pohádka, jo. ale ten film je o dobru a o zlu a taky je o tom, že když se prostě lidi k sobě chovají slušně, tak stejnou mincí se jim oplácí a že by se tak hlavně chovat měli. Čili o přátelství, o, o dobru a je to trošku návod na to, jak možná by ten svět mohl zase začít vypadat, protože spíš vypadá opačně v současné době. Hurvínek je fenomen nejen český, ale dá se říct světový. To znamená, víme, že Evropa, ale i Asie, i prostě mnoho zemí světa Hurvínka zná a není to pro ně žádná novinka. Je to prostě už tradiční vlastně figurka, tradiční postavy, ať by byl Hurvínek nebo Mánička, čili má svoji. Má svůj obrovský potenciál diváků uh, opravdu v zahraničí a po celém světě, čili může být uh, pro český film velkým přínosem, protože se může dostat uh, jako jeden z mála originálních českých filmů vlastně s českou tématikou a s českými postavami do světové distribuce. A v tom třeba může být ten Horvínek opravdu jedinečný. Moje nejoblíbenější postava? Tak já se přiznám, že já mám opravdu rád toho a jinak pochopitelně jsou to oba čerti. Jsou nejlepší prostě. Já myslím, že ten film je rodinný. A čím víc takových filmů, tím lépe. Protože když je přesně jenom film dětský nebo tohle, tak přijdou rodiče s dětmi do kina, v uvozovkách šoupnou ty děti do kina a jdou na kafíčko nakupovat a tak. Ale když je ten film rodinný, to znamená, že se na ně mohou dívat rodiče s dětmi a být pohromadě, že to je hrozně fajn, že aspoň pár chvil v té dnešní době ta rodina spolu stráví, můžou si potom o tom povídat, rozhodně si o tom povídají, když jdou z kina, nebo potom večer, doma u večeře, nebo prostě to rozebírají, mají si o čem povídat, takže já myslím, že rozhodně je dobrý, že to je film rodinný. Já bych filmu popřál, aby skutečně našel diváky nejen u nás, ale po celém světě. Myslím si, že potenciál má rozhodně, že je srozumitelný. A Kež by prorazil, protože já si myslím, že už to v té kinematografii české potřebujeme. Ať by někdo mohl snižovat, že je to nějaký kreslený film pro děti, je to úplně jedno, co to je. Ale kež by se to jméno české kinematografie dostalo zase někam nahoru a začalo se o tom mluvit. Já mu to strašně přeju. Divákům bych vzkázal, pojďte na Hurvínka, protože je výborný. Nenechte se ničím odradit, nic nečtěte, žádné blbosti, udělejte si vlastní názor.